Ahoj, tady je Adam Vojnár, sleduješ Adam Vojnár podcast a dneska je mým hostem Nela Kubasová z realitního Shakeru. Je to školitelka, investorka a provozuje taky realitní kancelář. Nela Kubasová z realitního Shakeru. Dneska se budeme bavit o viru, jakým způsobem ochromuje trhy s realitami, jakým způsobem to působí na nás, jakožto na investory a jak vlastně tady tuhle celou věc vnímáme. Všichni tak nějak víme, že investice do nemovitostí a budování aktiv je to, co bychom měli v životě dělat a děláme to právě kvůli tomu, že v dobách nejistoty a v dobách nejenom ekonomického kolapsu, ale celkově, když ekonomika nešlape jak má, tak opřít se o aktiva, které generují cash flow, generují příjem každý měsíc, tak je to moc, moc dobré a rozumné mít a každý člověk by měl mít nějaká aktiva, která, o které se může někdy opřít v životě, pokud to potřebuje a třeba přijde o práci nebo nemůže podnikat. Tak, bavili jsme se taky o krátkodobých pronájmech a teďka se ukazuje, že to je věc, která je docela riskantní, spoléhat se na příjem z nemovitostí z krátkodobých pronájmů, jako je třeba Booking nebo Airbnb, protože se vůbec necestuje. A já jsem taky zrušil jeden svůj obchod, měl jsem teď kupovat nemovitost, tak jsem od toho odstoupil, protože mám hotovost na účtě. Ti z vás, kdo jsou v mojem newsletteru, tak víte, že jsem už o tom psal, už jsem to zmiňoval. Podívej se na web bohatydikyrealitam.cz, dej tam svůj e-mail a dozvíš se ode mě ty nejdůležitější informace z realit. No a s Nelou jsme se shodli na tom, i mimo tento podcast jsme se povídali i před natáčení, i chvíli po natáčení. Shodli jsme se na tom, že hotovost je důležitá. Cash je king. Mít v krizi hotovost na účtě je strašně důležitá věc, protože se začnou objevovat příležitosti investiční a člověk musí být připravený nejenom informačně, že ví, do čeho jde, má zkušenosti s realitami a ví, co dělá. Už má osáhaný trh ideálně, není třeba úplně začátečník, to velmi pomůže, ale má taky hotovost na účtě, protože v momentě, kdy bude potřebovat, tak se strašně těžko schání. Takže hotovost na účtě mít a být připravený, sledovat reality, být v trhu, dívat se na to pořád, sledovat to trošku zpovzdáli za čárou a dívat se, jak se trh vyvíjí a potom do toho vlítnout, protože věřím, že nemovitosti půjdou dolů na ceně, ale bude to trvat nějakou dobu. Jo? Já si myslím, že to trvá nějakou dobu, v minulé krizi to trvalo několik let. Takže podívej se na web bohatydikyrealitam.cz, dej tam svůj e-mail, podívej se na instruktážní videa a začni se vzdělávat o nemovitostech, pokud to ještě neudělal. Tak, teďka tady je podcast mým hostem Nela Kubasová. Neli, mám tady pár otázek pro tebe a začal bych asi tou nejaktuálnější a ta se vztahuje na to, proč tady vlastně natáčíme teďka v rouškách, chviličku teda aspoň, protože nevím, jak nám vlastně budou posluchači rozumět, jestli to nebude nějak zkreslovat zvuk. A to je epidemie, koronavirus. Jak ovlivňuje tvá rozhodnutí jakožto investorky a jestli sleduješ vlastně nějakou změnu na trzích už teďka? Mm-hmm. Jo, tak já vás tady vítám. Ty roušky vlastně nemáme, protože bychom chtěli vzbuzovat asi úplnou paniku, co si myslím, že naopak. To není na místě, ale za mě myslím, že teďka už by to měl nosit každý, takže jsme to chtěli jen tak jako demonstrovat ty roušky právě v rámci toho, aby jsme se každý zamysleli nad tím, jak chceme a nechceme být tohle doplný vůči okolí. Takže za mě teďka je, myslím si, že je velká nutnost ty roušky nosit. Doma samozřejmě nemusíme, takže to je jen tak na úvod, proč tohle, myslím, že si za chvilku klidně můžeme sundat. Jak ovlivňuje moje rozhodnutí? No, už sundáváš. V rámci toho hodně se toho změnilo a mění se to vlastně víceméně každý den, ty moje rozhodnutí. My jsme třeba, když budu konkrétní, tak my jsme zarezervovali týden. Mysleli jsme si, že to byla skvělá koupě, že jsme koupili pod cenou a že jsme udělali dobře. A teď zvažuju, jestli vlastně to byla dobrá koupě nebo nebyla, protože to byl byt, který vlastně zvažujeme, jestli budeme pronajímat nebo co s ním dál. Neměli jsme vyloženě konkrétně u tohohle bytu jako strategii, jo, chceme dlouhodobě držet. Takže o to víc vlastně je to ovlivněné tou situací. Takže myslím si, že každý den budeme přehodnocovat, co vlastně budeme a nebudeme dělat
A obzvlášť dneska si myslím, nebo dneska prostě v téhle době, je důležitý být opatrný a neudělat unáhlený rozhodnutí. Co se týče situace, jaká je, tak si myslím, že to vliv na trh bude mít veliký. Jsem prostě furt jsem jenom laik, takže můžu soudit jenom z mých nějakých pocitů a z toho, jak já teďka vnímám ten trh. Tím, že máme realitku, tak vlastně vidím trošku i, co se děje v rámci těch realit z toho druhého pohledu, když jako je kupující, prodávající a tak. A vidíme, že lidi rušejí prohlídky, teď už vlastně i teoreticky by se nejspíš neměli ani konat. Nevím, co vlastně, jak je to zamýšlené, když to lidi potřebují urgentně bydlet, tak tam asi jo. Ale všeobecně i realitáci už moc prohlídky nechtějí dělat. Lidi rušejí prohlídky, rušejí i zaplacené rezervace a to si myslím, že je jeden právě z těch kroků, kdy je jasný, že to vliv na ten trh bude mít. Takže některý lidi, kteří vlastně už měli zaplacenou rezervaci, tak se nakonec rozhodli od toho odstoupit i za cenu toho, že přijdou o ty peníze, protože už vidí nějakou u sebe konkrétní situaci, kde si budou myslet, že to bude nejistý do budoucna. Samozřejmě, že tohle to bude asi více týkat lidí, kteří jsou přímo zasáhlí tím systémem, to znamená třeba i pronajímatele Airbnb nebo lidi, co pracují v cestovním ruchu a tak dále. Uvidíme, jak hodně velký vliv to bude mít na nás všechny jako všeobecně. A myslím si, že to prostě bude velký tím, že se teďka jako zavírá, omezí se spotřeba všeobecně, lidi nebudou utrácet, nebudou mít možná i časem za co, protože je, myslím, co asi budeš souhlasit, tak co vidíme běžně v trhu, neříkám u lidí v mým okolí, protože přece jenom ty investoři, co jsou kolem nás, tak jsou lidi, kteří trošku přemýšlejí nad budoucností, šetří si peníze, všeobecně mají to smýšlení trochu jiný. Ale ta masa, když to tak řeknu, tak tam si myslím, že pomalu lidi nemají našetřeno ani na jeden měsíc života. A co teď budou jako dělat? No, to je velký problém. Určitě s tím našetřením a penězma, protože jestli velká část národa, prostě pracující síly, bude poslána domů, tak i kdyby prostě dostávali výplatu, tak jak dlouho to jsou schopné podniky stát vydržet. Že jo? Takže člověk bude muset sáhnout do svých rezerv, ať chce nebo nechce. A tohle bych řekl, že do jisté míry nahrává právě lidem, kteří mají aktiva. A investoruje samozřejmě malá část těch, co nemovitosti vůbec celkově mají. Takže, jak říkáš, my žijeme v takové možná trošku bublině, kde kolem nás jsou lidi, kteří uvažují na tou budoucnosti, jsou to investoři, kteří si ukládají svoje peníze do budoucna a mají nějaké reality a z toho nějaký příjem. Tak já jsem chtěl navázat na to, že vlastně kdybych čistě jenom podnikal v realitách nebo školení nebo dělal cokoliv jiného, tak bych byl asi už skoro na konci vlastně, protože už nemám komu co nabízet a komu vlastně co zprostředkovávat. Žádné služby, žádné školení, prostě nic, všechno se utlo a je konec. Jo? I kdybych já chtěl jít ven a někomu pomoct, tak prostě nikdo nepřijde asi. Já zase myslím, že já bych tohleto pojel jako obráceně. Myslím si, že tohle je naopak jako skvělá doba na nějaký rozvoj. Takže si myslím, že teďka bude nahrávat ten trh těm, co budou flexibilně a budou se umět jako změnit a než tady jako si stěžovat, jo, nemůžu tamto, nemůžu tohle, tak spíš z toho jako vytěžit. Určitě. Takže pro mě tím, že teďka máme jako čas, tak si myslím, že i ostatní lidi zřejmě budou mít čas, takže z tohohle pohledu si myslím, že je dobrý to naopak vytěžit a vzdělávat se a být připravený. Takže pokud někdo ještě si vlastně není jistý v tom trhu, tak kdy jindy než teď je potřeba se to naučit. Já už jsem to říkala rok, dva zpátky na mých seminářích, že chápu, pokud někdo se rozhodne neinvestovat v tom třeba v roce 2019, byly typy lidí, kteří řekli, už to nedává smysl. Já jsem si to úplně nemyslela, protože myslím, že vždycky se dá najít jako dobrá investice, ale OK, chápu tenhle ten názor, ale říkala jsem, že i když teda tohle si myslím a nechci investovat, tak rozhodně ale musím mít už do toho trhu teď, musím ho začít sledovat, musím začít vzdělávat, začít mít nějakou tu reálnou praxi, aby až přijde nějaká doba, která zřejmě teď už přichází, tak se mohu začít jako reagovat a mít ten náskok před ostatníma, který se teprve v téhle době začnou jako probouzet a říkat si, jo, asi možná bych měl něco začít dělat. Jo, takže teď si myslím, že naopak je právě ta doba dobrá na to, aby se lidi začali jako vzdělávat, hodně se o tom jako věděli, začali jít do té praxe. Teď samozřejmě na prohlídky jít nemůžou, ale prostě něco začít dělat, počítat si, nastavit si tu strategii, abych věděl, co prostě budu dělat, až se to zase nějak jako otevře a ten trh se pohne. No. Teď je samozřejmě jako velmi náročný, pokud nejsem dlouhodobý investor, jako extrémně dlouhodobý na 10-20 let, tak si myslím, že je těžké jako kupovat, protože když budu se bavit o přeprodejích třeba, tak co je vlastně jako dobrá cena?
a jak nedokážu odhadnout, za jak dlouho to vlastně jako prodám. Doteďka jsme poměrně lehce dokázali odhadnout poptávku, dokázali jsme odhadnout cenu, za kterou to prodáme. A to právě, když to stáhnu zase k tomu bytu, co jsme koupili, tak vlastně my jsme tam dávali nějaký čísla, nějaký propočet, kdy to prodáme, za jak dlouho a za kolik. A to teď je naprosto jako na vodě. Jo, samozřejmě člověk, pokud koupíte, čím víc koupíte pod cenu, tak tím víc tam máte buffer, takže z tohle pohledu třeba já jsem zase v klidu, nemyslím si, že na tom proděláme, nevyděláme třeba tolik. Ale dneska vlastně jako vůbec krátkodobý obchody bych teďka jako nedělala, takže nějaký spekulace na rychlej prodej bych teď určitě jako opustila. Takže to zase ještě o to víc nahrává tomu dlouhodobému pronajímání, investování. A tam zase na druhou stranu, pokud teďka se ten trh nějakým způsobem zpomalí a budu schopná najít investici, která bude dávat výnosově smysl, tak zase jako proč nekoupit, jo? Pokud vím, že mě banka teda teďka půjčí, což teď taky může být trošku na vodě, my zrovna vyřizujem úvěr, potřebujeme potvrzení o bezdlužnosti z finančáku, finančák dneska zavřený, jo? Když se snažíme dovolat na číslo, který v pátek fungovalo, tak dneska nám to hlásí, že číslo neexistuje přímo na finančáku. Takže já nevím, jestli tam je nějakou přetíženou linku, nebo nevím co. Jo, takže i z tohohle pohledu vlastně nemáme úplně jistotu, jestli nám půjčí, takže to je samozřejmě všechno hodně na vodě. Ale když se vrátím vlastně k té tvojí počáteční otázce, jestli jako jak se budeme chovat v tomhle roce, jestli se budeme kupovat, nebudem, nebo co budem, tak určitě budeme velmi bedlivě sledovat trh. Myslím si, že tohle přesně je doba, která bude nahrávat hodně příležitostem. Teď jenom otázka, jako jak dlouho čekat, nebo jo, jak se k tomu jako postavit. Takže jestli mě teďka stačilo výnos 6-7%, tak opět zase nastává doba, kdy možná budu mít ty očekávání vyšší od teďka, od té doby, protože už to začíná být rizikovější svým způsobem a očekávám, že časem to někam jako pohne. No. A já když jsem nad tím jako přemýšlela, co to vlastně může udělat s trhem, což samozřejmě vůbec nikdo neví, ale jen takový můj pocit, co by to mohlo udělat, tak je samozřejmě to, že teďka na trhu si myslím, že ještě bylo hodně lidí, kteří chtělo prodat, ale neprodávalo, protože si furt čekali, jako zatím nebyly žádný příznaky toho, že by to mělo jít dolů, ještě před měsícem, před dvouma, před třema, takže si myslím, že na trhu je ještě hodně lidí, co drží, nebo drželo a čeká. Čekalo, co se vlastně bude dít a až to půjde dolů, tak třeba prodám. Jo, my třeba jeden byt na tenhle způsob jsme taky takhle koupili. Pronajímáme a když by to mělo být nějaký špatný, tak bychom prodali. Což jsem samozřejmě nečekala, že to přijde jako ze dne na den v uvozovkách, že to začne být špatný. A takových lidí může být hodně a ty samozřejmě nebudou ochotný jít s cenou dolů hned. Takže teďka si myslím, že může přijít doba, kdy bude hodně nabídek, kdy půjdou ty lidi a dají to do inzerce spoustu bytů předražených v uvozovkách, protože na tom budou chtít jakoby vydělat, takže tam budou ty drahé nabídky. A na druhé straně už absolutně nebude podle mě jako velká kupní síla. Samozřejmě vždycky budou lidi, kteří budou nucený koupit rychle, protože něco, nějaký svůj osobní pohnutka. Na druhé straně určitě budou i prodávající, kteří budou potřebovat prodat rychle a těch bude přibývat zřejmě kvůli té situaci, jaká je. Ale myslím, že tam hodně bude jako i ty předražené nabídky, takže tam nebude vlastně moc střet nabídky poptávky, čímž bude ten trh jako stagnovat si myslím nějakou dobu. A co to udělá potom, to uvidíme. No. Když tady ty opatření pominou rychle, zvládneme situaci velmi rychle, a nějak se to celosvětově zvládne, tak vlastně dopady nemusí být v vozovkách jako skoro nebo žádný asi to je zase moc troufalý řečení, ale nemusí to být na ten realitní trh až tak velký následky. Pokud to bude mít dlouhodobějšího rázu a ekonomika půjde prostě dolů, tak s tím 100% půjdou i nemovitosti. No. Mm-hmm. Já jsem právě zrušil minulý týden v pátek nákup nemovitosti. Já jsem měl nakupovat ještě s jedným investorem nemovitost a volám makléřovi, říkám, rušíme to, fakt sorry, a to neměli jsme naštěstí žádné rezervačky podepsané, žádné peníze jsme v tom ještě neměli, ale hypotéky už domluvené, všecko už prostě jenom to podepsat a už bychom jeli, jo. Takže to jsme zrušili. A za to jsem taky rád, protože trošku mi to začíná připomínat ten rok 2008. To jsem zrovna dělal v Londýně v bance a už jsem investoval v té době ne do nemovitosti, ale do akcí, do nemovitosti jenom chvíli potom. A vlastně ten pesimismus se dá s tím strašně moc srovnat. Já ve svém e-booku Bohatý díky realitám úplně na konci jsem vyhledal právě články z té doby a dal jsem je jako odkazy do toho e-booku, takže člověk si může přečíst vlastně, co se mluvilo v té době kdysi, jak byla ta krize, a co se mluví dneska. A začíná to být fakt hodně podobné, ale samozřejmě, kdo ví, jak dlouho to bude celé trvat. Někde jsem slyšel nějaké experty mluvit o tom, že to budou 3 měsíce, 6 měsíců minimálně.
Jo, takže to už je fakt dlouhá Myslíš doba, aby to mělo. karanténa, nebo jakoby ten stav současný, nebo co myslíš konkrétně, co bude dlouho trvat? Jakékoliv typ omezení pohybu, cestování, prostě to, co zasahuje lidi co nejvíc každý den, takže tohle bude trvat dlouho a potom se to určitě promítne do nemovitostí, ale tím jsem chtěl navázat na to, že co dělám já, tak to je to, že co jsem mohl ukončit obchod, tak jsem ho ukončil, hodím peníze na účet, Hello banka nabízí, myslím, do 300 tisíc korun, 3% úrok, takže tam mám peníze a prostě vyčkávám na tu dobrou příležitost. To, že je pokrytá inflace, z toho mám radost, ale a možná to tam bude rok, možná dva, možná půl, nevím, prostě čekám a sleduju ten trh a jsem rád, že jsi zmínila právě to, že lidi by měli se vzdělávat. Já bych řekl, že už je za 5 minut pozdě, za 5 pozdě, teďka to chce fakt co nejdřív úplně do toho vlítnout a kontrolovat to, protože ten, kdo vlastně ten trh nezná, tak jak ví potom, že ceny šly dolů a jak si má být potom sám sebe jistý tím rozhodnutím? To bude jenom si sebe jistý tím rozhodnutím, když ví, kde ten trh byl předtím a kde je dneska, pak může udělat informované rozhodnutí nějaké. Souhlas, no. Jako tohle je určitě potřeba, naštěstí dneska už jsou zdroje, kde prostě můžeš si spoustu informací dovědět i zpětně, takže i dnes, když do toho trhu vlítneš a budeš to chvíli sledovat, nebo aspoň s někým, prostě s nějakým zkušenějším investorem, tak asi ti dokáže dát trošku tu znalost toho trhu. Takže jde to, ale určitě, jo. Nikdy není pozdě, ale nikdy taky nebylo dostatečně brzy, takže čím dřív, tím líp, to souhlas, no. Jo, jo. Já jsem se díval právě na reality teďka oblasti, které sleduju a samozřejmě tam žádný rozdíl není cenový, to je jasné, teďka ještě není nic, ale věřím, že kdybychom tam zatelefonovali a řekli makléřovi, ať jde třeba dolů s cenou, tak by byl ochotný tady tohle vyjednávat, jestli by vůbec byl ochotný se setkat na té schůzce, že jo, samozřejmě. Takže jako u akciových indexů jsem chtěl jenom říct, že tam to reaguje z minuty na minutu, ze dne na den úplně brutálně, ale u těch nemovitostí to je věc, která trvá prostě měsíce, ne-li roky, než se ten trh někam hned. No, otázka je, jestli roky, jo, protože běžně samozřejmě to má vliv jako na ten realitní trh třeba půl roku, jo, někdy i díl. Tady si myslím, že to může být jako rychlejší, jo, tím, že fakt jako sice se to trošku možná podobá situaci roku 2008, ale na druhou stranu je to vlastně tady úplně jiný, protože nikdy nebylo až tak brutální ochromení ekonomiky jako teďka, ze dne na den. Na druhou stranu zase ta ekonomika všeobecně jako v lepší kondici, že? Nebo vůbec, všeobecně Česká republika je na tom rozhodně líp teďka, než byla před tou krizí minulou. To zase jako by tomu nahrává, ale nikdy tady nebylo takovýhle ochromení, takže je otázka, jo? Co to prostě jako udělá v nemovitostech. Si myslím, že to může být na druhou stranu docela rychlej jako spát, nebo nechci říct, že to bude padat na jednou ceny dolů, ale prostě nějaký vliv to na to může mít poměrně rychle. No. Když mluvíš o prohlídkách, tak právě si myslím, že určitě je velmi dobrá doba teďka na vyjednávání. Pokud někdo jako se rozhodne teďka kupovat nebo prostě v blízké době, tak rozhodně začít trénovat vyjednávání, protože to přesně je ta doba. A zároveň, když bych byla na té druhé straně a chtěla prodat, tak 100% my už jsme vlastně dávali do inzerce nebo připraveni do inzerce už od minulého roku. Jeden byt a natáčeli jsme tam 3Dčku, takže teď si myslím, že 100% nahrává ta doba 3D skenů, virtuálních prohlídek a všeho, co bude online. Jo. A pokud zároveň bude zkušený investor, který vlastně nebude potřebovat jít na prohlídku a bude ochotný koupit i od stolu, když to řeknu, tak to taky může nahrávat tomu. Že pokud koupím nějakou ruinu, kde stejně vím, spíš asi byt, že u baráku je lepší to vidět, ale u bytu, když prostě koupím nějakou ruinu a vím, že to stejně celý předělám, tak ve finále já osobně nepotřebuji jít ani na prohlídku. Pokud to bude v lokalitě, kterou znám, tak vím, co můžu očekávat. Většinou znám i ty paneláky, už to tady jsou třeba, takže dokážu koupit svým způsobem i od stolu. A to si myslím, že tohle jako určitě bude taky pomáhat ten trh těma lidem tomu rozhodnutí, že se nebude muset vidět, vyřeší se to všechno online. A to vlastně souvisí s tou flexibilitou. Já myslím si, že dneska v fuzovkách přežijou nebo budou se mít líp ty lidi, kteří budou umět být flexibilní, kteří se budou umět přizpůsobit. To znamená, jak podnikatelé přehodnotí prostě svoje podnikání víc do online a podobně. Já jsem o tom přesvědčený, že ta technologie už tady je a je tady už nějakou dobu, už je vyzkoušená 3D skény v realitách. Ještě neumíme koupit nemovitost čistě bez kontaktu.
Jo, musíme jít na ten katastr, musíme dát ještě ten podpis, jo. Musí tam být ještě ověřený ten podpis, jsem chtěl říct. Takže v Británii třeba už myslím druhým rokem, nebo třetím, druhým rokem už běží to, že se dá koupit nemovitost někde ze zahraničí a já tam vůbec nemusím být páchnout do té země. Jo. Takže ti už jsou v tomhle popředu, ale u nás už tohle začíná pomaličku se snad, doufáme, že se to někdy zlepší a nahrávají tomu ty 3D skeny. A myslím si, že opravdu ta krize prostě přinese to, že lidi se začnou jak kdyby možná méně potkávat, anebo budou mít na to nástroje na to, aby se nemuseli potkávat. Jo, protože Skype tady máme, děláme rozhovor přes Skype, nemusíme se potkat. Můžeme si prohlídnout tu nemovitost. Amazon testoval už před pár lety, že bude dovážet zboží, jo, těma malýma dronama a podobně. Takže jako myslím si, že k tomu to spěje. Dovážka potravin, jo, a tak dále. Takže tam to jde a myslím si, že to chtělo jenom něco, co by to spustilo tu vlnu, kdy ta technologie prostě přebere ten obchod, tu ekonomiku a to všecko. A to si myslím, že zrovna bude ten koronavirus, že tomu pomůže všecko. Že za pár měsíců prostě bude ten trh vypadat a ekonomika úplně jinak. Jo? Mě to až nahání husinu teda, no, upřímně. Jakože já úplně nejsem digitální člověk, nemám ten online úplně jako ráda. A myslím si, že čím díl bude ta situace trvat, tím větší dopady a tím větší ta transformaci toho, co ty vlastně říkáš, bude potom mít a bude to tady tak fungovat úplně jako ponovu, když to tak nazvu. Mm-hmm. A je to až, mě to až musí nahání, no, že jsem zvědavá, jak to tady vlastně bude fungovat. Jo. Já jsem vlastně začal podnikat v Anglii v roce 2009 a to bylo zrovna v té době té krize, ještě kdy to šlo všecko dolů. A šlo to vidět, že ti lidi, co přijížděli za mnou do Anglie a chtěli tu nemovitost, to bydlení a tu práci, tak přijížděli kvůli tomu, že někde, teda u nás v České republice, to nebylo úplně ono, propouštělo se, lidi vydělávali strašně málo peněz, takže číslo jedna byl takový strach, faktor a ty peníze, ale potom v postupem času 2015, 2016, 2017 najednou začali jezdit lidi finančně lépe vybavení, mladší, jo, prostě ten trh byl úplně jiný a to samé se stane i teď, prostě podnikatelská příležitost si myslím, že bude teďka obrovská, no, podle toho, jak dlouho to bude trvat, no, takže uvidíme. Teď to na každém jednotlivci z nás, jak to uchopíme, no. Teď určitě jako v první řadě já bych řešila zdraví, to znamená, hodně jsem zvažovala vlastně prohlídky, jo, jestli dělat, nedělat, nebo jak to vlastně udělat a ještě na to furt nemám názor, protože zase na druhou stranu, jo, i v rámci té realitky, když tam je ten prodávající, tak je závislý na těch penězích, potřebuje to z nějakého důvodu teďka. Na druhou stranu je člověk, který potřebuje bydlet, jo, takže tohle hodně řešíme, jak to udělat. Na jednu stranu rozhodně nechci šířit dál tu nákazu, na druhou stranu přemýšlíme, takže fakt asi zkusíme udělat 3Dčka na všechny nemovitosti, které teďka nějak budeme řešit v nabídce a uvidíme, jak to zkousnout. Protože ten trh je zvláštní, zase to úplně nemůže zastavit teďka, no, je to náročný. Představ si, že na prohlídku, že uděláš třeba ten den otevřených dveří a jo, prostě 20 lidí tam nemůžeš mít, jako aby tam přišli, jo. I když je zakázáno jenom, myslím, do 30, nebo teďka vlastně zakázali všecko, co není životně důležité, že jo, ale prostě ani ty tam nechceš tolik lidí, jo, protože máš strach, jo. A nebo bude víc fungovat na důvěře. Já si třeba dokážu i představit, když by se jednalo o moje nemovitosti, u klientů bych to samozřejmě musela probrat, ale tak já klidně těm lidem můžu někde předat klíčky, aniž bychom se v pozovkách viděli, půjdou se na tu nemovitost podívat a pak mě je prostě vrátí. Jo? I to si dokážu představit, nebo jak Airbnb má ty zámečky na kódy, jo? Aby byl ten automatický check-in, tak to prostě nainstalujeme do nemovitostí. My už jsme to stejně chtěli, jakoby, už jsme přišli z Ameriky, jak jsme to chtěli dělat. Takže možná to je další impuls a prostě se tam dají zámečky, půjdeš se tam sám podívat a pak přijdeš a všechno se vyřeší jako po telefonu třeba, jo. Je to jenom o tom být víc kreativní teďka, ale myslím si, že když člověk bude chtít, tak to nemusí úplně tu ekonomiku tolik zasáhnout. Na naše jednotlivé kroky, samozřejmě na ekonomiku globální to mít vliv bude, ale teď už je na každém z nás, jak se s tím popereme, aby to mělo co nejmenší vliv, no. No, ale jak říkám, v první řadě si myslím, že to zdraví, takže teďka všichni nosí roušky, ať to nepodceňujou, zvláště jako si myslím, že je v tom hodně potřeba vzdělávat ty rodiče, babičky a tak, jo? Nebo aspoň to já vidím v mé rodině, že jsou typy lidí, kteří to podceňují furt, nechtějí si připustit, že by se jich to mohlo týkat. Mm-hmm. A pro starý lidi to bude hodně náročný psychicky, že jo? Takže tam si myslím, že tohle je první úkol nás všech, zařídit si tohleto ve své rodině a o biznisu se pojďme bavit pak za pár týdnů, až to prostě všechno pomine
Je to tak, je to tak. Já jsem rád, ale že ty aktiva mám. Já jsem teda myslel, že mi nejvíce pomůžou asi v době jenom, když půjdu do důchodu, ale nikdy mě nenapadlo. A nebo třeba, že budu v nemocnici, nebo já nevím co. A prostě ten příjem se o tu rodinu postará, ale teď vidím, že všichni můžeme být zdraví a můžeme mít problém prostě s příjmem, jo, pokud je ze zaměstnání nebo z podnikatelské činnosti, ale ty aktiva, prostě ještě to bydlení, to je tak fundamentální prostě pro lidská potřeba, jo, že lidi potřebují furt někde bydlet a ten příjem z těch aktiv, ten investor prostě do těch nemovitostí, neříkám, že má 100% vyhráno, to nemá nikdy nikdo, to je jasný. Ale na ten nájem si myslím, že lidi myslí jako číslo 1 nebo 2 v té domácnosti, co se toho rozpočtu týká. No. Takže pokud mám nemovitost, kterou pronajímám dále jako investici, tak je dost velká šance, že tenhle ten příjem, o něho přijdu až jako úplně poslední, jako jo, protože lidi musí někdy zde bydlet. Jo, souhlasím s tebou. No. Je pravda, že taky, když to tady začalo vypukávat, tak vnitřně tak nějak člověk se cítí jako jistý, že ať podnikání frčí nebo nefrčí, ale tak zase to můžete jako ovlivnit. Tak tohle je taková ta jistotka, která, nebo jistotka samozřejmě, že i nájemníci nebudou mít, jo, budou v problémech a očekávám telefonáty, že v nás budou prosit o odložení třeba splátek nájmu a podobně, ale zase to je o tom, já, jak jsem vždycky doporučovala, když už investuju, tak toho radši nakoupit víc, protože když budete mít 1-2 nemovitosti, tak i to vás vlastně můžete teďka v této situaci položit, protože nájemník přestane třeba platit, jo, a samozřejmě to může být slušný člověk, jenom se prostě dostal do problému. Ale dostane do problému tím pádem i vás, protože vy tam máte tu hypotéku a nebudete schopni platit. Jo? Takže tady určitě zase dobrý mít to rozložený na diverzifikovaný na víc nemovitostí a hol, když pár nájemníků mě požádá o to, že nestíhají, že nezvládají platit, tak jim to odložíme, ale ostatní to třeba budou moct kompenzovat. No. A já teda můžu říct, že jsem hrozně ráda za tu naši strategii, že máme docela dost důchodců, protože to na druhou stranu samozřejmě může se stát, teda ne, jako to ani nechci vyslovit, co by se s ním mohlo stát, ale z pohledu příjmu samozřejmě je to jako bezpečnější, že jo, teďka, takže si říkám, že jako by pokud máme v bytech ty důchodce, tak je to ve finále lepší, než bychom měli 3-1 s rodinou, jo, kde je maminka samozřejmě, nebo maminka na mateřské a teďka je hlava rodiny musí vydělávat a ta, nedej bože, zůstane taky doma, protože nevím, pracoval u živnostníka, který to musel zavřít, jo, třeba nebo něco, takže... Já taky mám zdravotní rozložit... sestru, doktora, takže stisna do zaměstnání nepřijdu. No, teďka docházíme do té situace, kdy je vlastně i důležitý ty diverzifikace v rámci velikostí bytů, potažmo jako výběru těch nájemníků, aby jsme neměli všechno jenom prostě na mladý páry, že jo, nebo všechno na rodiny a mít to prostě různorodý, no. To je pravda, to je pravda. Dobře, ještě něco, co bychom tady teďka chtěli v tomhle výjimečném teda podcastu rouškovém sdělit? Napadá ti ještě další nějaká věc důležitá? Trošku možná se teďka ukazuje ty krátkodobý pronájmy, že jo, jaký to byl, jakoby, nechci říct riskantní krok, ale ty lidi, kteří sázeli čistě jenom na krátkodobý pronájmy, Airbnb a podobně, tak mají taky teďka najednou prostě nulu a ne-li mínusy kvůli hypotékám a tak, takže to je zase to jsme říkali vlastně. Já jsem to vždycky říkala na seminářích, jo. Pokud někdo chce jít do Airbnb, super, využijte té vlny, určitě se tam dá vydělat hodně peněz a víc peněz než dlouhodobých. Ale já osobně, když bych kupovala ten byt v jakékoliv době minulosti, tak jsem si vždycky říkala, kupujte takové nemovitosti, které vám budou dávat smysl i na dlouhodobý pronájem, když by přišla jakákoliv regulace, ať to prostě zvládnete a ustojíte tu situaci. No, takže já jsem zrovna dělal minulý týden konzultaci v Ostravě s jedným podnikatelem a právě chci kupovat nemovitost pro buď to studenty, nebo to Airbnb, jo, a říkám studenti, jo, teď jako si myslím, že se všichni stáhnou prostě domů a ten byt bude prázdný a třeba přestanou platit, jo, asi jen tak smlouvu nevypoví, to je jasné, ale třeba tam bude hodně neplatič, jo, a já jsem mu právě říkal jednu věc, říkám, udělej to, protože on přemýšlí na jakou oblasti, jo, a jaký byt, já říkám, udělej to tak, že když se stane to nejhorší, to znamená, že tam nebudeš mít studenty, nebudeš mít ty turisty, nebudeš tam mít ty sportovce, tak když to pronajmeš nějaké rodině, jo, tak ten nájem ti to musí uživit, tu nemovitost, jo, prostě potom víš, že to je nemovitost, která bude výdělečná i při tom nejhorším scénáři, takže za to jsem hodně rád, že jsem mu tohle poradila. Uvidíme, jakým způsobem se to nějakým způsobem vyvrbí, no. Jo. Ještě mě možná jenom to napadá, že znám pár lidí, kteří pronajímali na Airbnb, mají teďka ty byty prázdný a posílají právě na Facebooku, že zase jako pomoc, tu dobročinnost, protože teď to je vlastně to,
co se ukáže, jaký lidstvo v uvozovkách jsme a jak si budeme vzájemně pomáhat, tak jenom jedna z věcí, co jako v rámci dobročinnosti, když to tak řeknu, tak nabízejte svý byty na pronájem teďka třeba na měsíc, na dva, pokud je někdo v nesnázi, potřebuje rychle bydlení, nemá kam jít. Což právě může souviset i s tím, když někdo teďka hledá rychle nájem a nejsou vlastně umožněny nabídky třeba, jo, tak pokud někdo potřebuje rychle někde bydlet, tak klidně mě můžete napsat a já vás propojím s těma lidma, co ty volné byty mají. My jeden Dobrý taky máme, ale kdyby si úplně v ústí na to lidi by někdo chtěl jít, ale kdyby někdo, tak klidně řekněte taky. Takže je tady ta možnost, takže když byste někdo potřeboval nebo věděl o někom, kdo to potřebuje, tak dejte vědět. Mm-hmm, to je výborný nápad tady to. Dobře, Nelly. Každopádně já jsem se díval ještě na internet a hledal jsem cokoliv o nemovitostech a nic jsem nenašel za celý týden. Takže ty zprávy prostě nejsou, všechno se točí kolem chřipky a různých prevencí a různých omezení a zpráv na poslední chvíli a krizových nějakých setkání vlády a podobně, ale prostě o nemovitostech nic není. A to mi právě říká jedno, teďka jsme začali nějakou šílenou turbulenci a ty nemovitosti je vidět, že jsou věc, která prostě trvá strašně dlouho, než to vůbec zareaguje oproti akcím, jo? Strašně dlouho, myslím třeba měsíce, jo? Teď nemyslím třeba desetiletí a podobně. Minulá krize, rok 2008-2009, leden nějak začala podle Českého statistického úřadu, když jsem se díval na vývoj cen nemovitostí, potažmo hlavně bytu. A to jak v Praze, tak mimo Prahu, Česká republika jako celek a podobně. Šlo to skoro ruku v ruce a řekl bych, že v Praze ty nemovitosti šly nejvíc nahoru, nejvíc dolů a nejrychleji se zotavily. Ale i tak to bylo snad skoro 2 roky. Jo, ve zbytku republiky to bylo snad skoro 3 roky. Nešly až tak vysoko, v některých regionech šly o hodně níž, teda třeba, já nevím, taková oblast jako Karviná, jo, a další podobné, kde je hodně lidí, kteří jsou nízkopříjmoví nebo víc sociálních případů a podobně, tak to jsou lokality, kde třeba to cash flow tam je, bylo a asi vždycky bude, ale ta hodnota té nemovitosti prostě na tom vrcholu je vysoká a potom trvá strašně dlouho, než se to zotaví, jestli vůbec. Jo, takže to je jen takové možná trošku varování před tím cash flow a dívání se pouze na to cash flow, ale každopádně reality si myslím dlouhodobě dotrvá, než někam vylítnou a než někam spadnou. Já si v této situaci nedokážu vlastně vůbec troufat odhadnout, jaký a kdy to bude mít vliv. Jo. Já si myslím, že právě je to jako nemusí být ani dlouhodobý v této situaci. Myslím si, že to v této situaci může být i poměrně jako rychlejší, než co známe z minulosti, ale to je ukáže čas. No. To ukáže čas, přesně tak. Dobře, tak jo, Nelly. Jsem rád teda, že jsme se teďka tady setkali při takovém výjimečné situaci, výjimečném vysílání. Děkuji ti moc za to, že jsi byla mým hostem. A pro všechny z vás děkujeme za poslech tohoto podcastu a že plně do samotného závěru. Podcast je možné sledovat na YouTube Adam Vojnar Anglie, na Spotify Adam Vojnar Podcast, na Soundcloudu, iTunes, Google Podcast a prostě úplně všude. Nelly, kde lidi najdou tebe? Můžu jenom závěr, tak všichni se mrkněte na video Petra Ludviga, kde vlastně popisuje v 8 minutách, jak bychom se teďka měli chovat a jaké je důležité kritické myšlení. To si myslím, že dneska mnohem důležitější, než to, jestli koupím dneska nebo zítra nemovitost. Nelly, ty jsi zmínila, že lidi se můžou na tebe obrátit ohledně prázdných nemovitostí nebo nějakého zájmu. Kde tě najdou? Můžou klidně na přihlášky zavináč realitníshaker.cz třeba. Nebo máme kdekoliv. Nebo vygooglovat Nela Kubasová a jakkoliv se s náma spojit. Dobře, perfektní. Tak jo, díky moc, teda děkujeme za sledování, za poslech, loučíme se, ahoj. Hlavně zdravíčko, ahoj.